Provádím vysoce nebezpečné dokumentování. Vzhledem k tomu, že prší, musím mít velký deštník, aby mi na tebe nenapršelo, milý zlatý foťáku. A tady se to blíží. Mostek. No. Ty vogo. A David jde pracovat. Ano. A náš malý potok, ve kterém ráda skáču, vypadá takto. A skáč. Tady to není tak tady to nevypadá tak krutě, ale je to krutý prostě. Pozor.